Vítám tě dnešní dne. Vítám reformující sílu Merkura 23 a Merkura každé středy. Dovoluji si novou analýzu a syntézu v mém mozku a dávám do čelního laloku rozkaz ke změně myšlení a chování. Děkuji ti, Jupitere, který jsi výsledkem dnešního dne, za to, že mě budeš provázet v učení se novým myšlenkám, novým pocitům a následně činům. Děkuji energii dnešního dne, zejména třetímu tónu, který přináší rychlé, geniální, nečekané a překvapivé řešení. Děkuji za to, že objevím v mém mozku něco nového a jiného. Že dokážu zkombinovat nové možnosti a všimnout si nových souvislostí. Vítám dnešní silný reformující den. Merkurovskou božskou alchymii v mé hlavě, i v mém mozku, i v mém prostředí. Dovoluji si změnu, otvírám se změně, těším se na změnu a jsem jejím aktivním účastníkem. Podílím se na této změně, jednak tím, že se rozhoduji se změnit, jednak tím, že zkouším dělat věci jinak a vytvářet